Takže čau ahoj lidi, já jsem Hex a vítám vás u mého prvního let's playe nebo u mojeho prvního videa na hru Zaklínač. Vybral jsem si tuto hru, protože to je moje srdcová hra a chci ji dohrát prostě až do konce. Takže máme tu menu. Já si zcokoval. Tak to bude takhle akorát, já mluvím hlubokým hlasem, takže aby byla trošku slyšet ta zaklínačská hudba v tom stylu. Ale tohle asi vymažu, protože budu natáčet úplně od znova. A žádný další to pak, když to tady máte moc, tak se vám to bude sekat, pacha na to, kdyby se náhodou někdo to chtěl hrát. Takže klasicky menu, krása, úplně to, prostě tři animace, tady ptáci. Pak tady mám to zase dole, tady máme tlačítko ukončit, tím ukončím hru, pak tvůrce, když se zmáčkou vidím tvůrce té hry, což se mi i přemítne prostě na konci hry. Nastavení, klasika, nastavení hry, jo, takhle ovládání, no, nice. A pokročili a takhle ještě krvinky. Pak na čizru se to, že se tady vám se ukládá uložená hra, když zmáčkete F5, tak se vám uloží hra a tak si ji tady můžete načíst. No a my už se vedeme na novou hru. Zaklínače. A tady jsou obtížnosti. Volba obtížnosti. Já jsem to vždycky dal na nejlehčí. Nevím, já prostě zaklínače chci hrát s cheat enginem. Ať se na mě zlobí kdo chce, ale prostě nikdy jsem zaklínače s cheat enginem prostě nehrál. A chtěl bych to zkusit. Dáme si lehko. A tady máte vlastně tu výhodu. Buď můžete buď si udělat ze zaklínače klikačku, že prostě budete klikat jako třeba je Diablovka, anebo prostě ovládání kamera přes rameno. Já myslím, že ovládání kameru přes rameno a jdeme na to. A teď vám do toho mlejt nebudu, protože teďka přijde ten krásný, ta krásná cutscénka, takže si užijte, vžijte se do té krásné melodie, do toho příběhu, do té krajiny. Ta hra vás musí prostě do sebe vsáknout, musíte jí si vlibovat a žít. Takže bez keců. Válka s Nilfgaardským císařstvím si vyžádala tisíce životů. Všude vládl hlad a mor a smrt si nevybírala. Jen pár elfích a trpasličích bojovníků našlo útulek v hustých lesích, kde se hotovili k poslednímu zoufalému boji. Králové i čarodějové proplítvali ovoce svého vítězství v hádkách. Lid z měst a vesnic se často ptával, co se stalo se zaklínači. Modré hory severně od Kedvenu. Rok 1270, 5 let po Velké válce.
Kde to jsem? Lež, všechno je v pořádku. Nemám ponětí, kde jsi byl. Důležité je, že jsi naživu mezi svými přáteli. I když vypadáš, jako bys právě vylezl z hrobu. Na to si nevzpomínám. Brzy si promluvíme. Blížíme se ke Kaer Morhen. Jsme doma. Jo, přiveď Triss. Váš čas nadešel, zaklínači. Užívejte si života, dokud můžete. Co ta paráda? Pořád to opakuju, po piruetě vždycky musí následovat paráda. Pokaždé. Od chvíle, co tě našli, uběhly skoro 2 dny? Moje zotavení je hlavně tvoje zásluha. Díky, Triss. Pamatuješ si něco? Moc ne. Koukni dolů. Znám ty finty. Pirueta, odskok, sek. Nevím proč, ale když s tebou mluvím, cítím něco víc. Geralte, mi... Musím si to promyslet. Zase si vzpomeneš. Čas v Kaer Morhenu plyne pomalu. Ha! Vyšlo to! Nebylo to nejhorší, odpočinci. Co myslíš, Geralte? Je už na stopu připravený? Počkejte na ostatní! Je sám. Magistr slíbil 50 orénů za každýho hnusáka, co zabije. Je můj! Vesemire, máme společnost. Zamykám bránu. Geralte, popadni meč z toho panáka. Tak a už se bude bojovat. Náš první boj. A ten asi nikdo nikdy nezapomíná. Sbírání předmětů. Meč sebereš, pokud na něj najdeš kurzorem a stisneš levé tlačítko běžet. OK. Interakce s postavami. Hry vyhledíme. Přiš to vlastně. Thank you.
dál ani krok. Měl jsi vybrat někoho jiného. Jak je ti? Fajn. Víte někdo, co jsou ty lidi zač? Obyčejní banditi by na Kaer Morhen nikdy nezaútočili. To vím taky, Ranuncul. Ale mohla bys vyzkoušet něco z té své magie. Až přijde čas, Lamberte. Dost! Musíme to vzít jinudy. Na horní nádvoří. Aha, pak F1, izmetická kamera. Nejlepší EGčka si přepět tohle to bych měl přezvolit. Malinko se to trhá. Malinko víc. Co se to děje? Snaží se prorazit bránu. Bez beranidla se můžou snažit jak... Aha, chiméra. Co to je? To je chiméra, buďte ve střehu. To je Savola, znám ho. Nechutně cti žádostivý mák, který nemá žádné skrupule. Jdou sem. Připravte se. Aha. Je jich tu víc. Pronikli i na horní nádvoří. Ten v těch brýlích je magistr. Nájemný zabiják. Cítím magii. Mezi nimi je čaroděj. Cestu znáš. Do práce. Magistr je hledaný v Redanii, Temerii a v Kedvenu. Je to vážně hajzl. O tom čaroději jsem ještě neslyšela. Ranuncul, mě víc zajímá, jestli dokážeš zneškodnit Savolu. Ostatní obstarají zaklínači. Pokusím se. Jdou sem. Ta chiméra je velmi nebezpečná, ale má jedno slabé místo. Je citlivá na hlasité zvuky. To je místo... Zvony na horním nádvoří. Přesně tak. Eskele, Lamberte, zastavte tu chiméru a bandity. Leo, ty se drž vzadu. Geralte, ty otevři bránu na horní nádvoří. Vlastně, až tam budeme, Triss vyřídí Savolu a jeho poskoka. My se soustředíme na magistra a na toho neznámého mága. Já na něco přijdu. Tak pojďme na to. Napřed jim trochu pustíme žilou. Geralte, drž se podél zdi a vnikni do věže. Odtud se dá dostat na horní nádvoří. To mám jít sám? I když je jeden z nich známý, pořád jsou to jenom banditi. Musíš otevřít bránu, budeme na to čekat. Hodně štěstí, vlku. Mapa. Při hledání svého dalšího cíle sleduju ukazovat toho na minimapě, což je tady to. Typ na mapu otevřku mě to... Aha. Matka Mrumpol, který... Poběž se. To je vážně výstěžný. Prostě mi to napíše na mapě. Poběž se. Teď tam jdu, no. Ale tenhle ten skurvý mrt mi tam přikáží, vole. Pardon, že já tam mluvím, ale tady ta hra je od 18, takže... se nebudu krotit, protože nechápu ani proč bych se měl krotit, když je to od 18, jako zbytečně. Budeš litovat, že ses kdy narodil. A oni tam taky mluví prostě.
jako prasata skurvený, takže... Proč bych si já měl kročit, jako neví, v tom jediný důvod. Nic neříká tenhle květa. Ale... Něco si zkus a je po tobě. Aha, aby nebylo za chvilku po tobě, ty debile. Já taky do tebe seknu, vole, ať máš... Ať jsi mrtvej. Aha, a jste všichni mrtví, te? A čo mi to je teďka, co? No, no, no. A rychlý styl. Chcípni, parchante! Tak čo povodám, ty zmrdě, no. Jste byla silný, no jasně. Na tyhle ty skuzy mrdej, vole. Tak pojď, co mě nějak bojíš, co ty kreténe, hola. Aktivní pauza. Aha. Bandita salamandry, bandita salamandry. Bandita, bandita salamandry, bandita salamandry, bandita salamandry, bandita, bandita. No nic. Budeš kvičet jako to prase. Chápeš, mě nemůžeš zabít, já jsem zaklínač, co to bylo. Ale bojuj, vole. Budeš litovat? No jasně, budeš litovat, vole, ani to nestačí říct a já už tě zabiju, jo. To jsi teda pěkný frajerek, vole. Ještě krok a je potom. No a, jdi do piče. Jinak tady tu epizodu to bude jakoby jeden part, jo. A na 7x to určitě asi neudělám, když se jako by 7 kapitál, 7x, 7 díl, to by bylo moc dlouhý asi ten jeden díl. I když tenhle bude tak 20-minutovej, nevím. Max ne, tak hoďku. Kudy se nedostanem? Za mnou! Víc asi ne. Aha. Budeš kvičet jako to prase. On by se nekvičel, ty víš co. Toho budeš litovat. Tak pojď ty zmrde, ukáži. Měl jsi vzít do zaječích, dokud to šlo. Je to snad ještě jeden čurej mrt? Aha, tady jsi ty zmrde. Tak až nějaký killnu, vole. Jak se ti to líbí, bej na sračky, vole, rozsekaný od zaklínače, vole. Kurva. Budeš litovat, že ses kdy narodil.
Musím otevřít bránu. Použití předmětu, no jasně. Použiju předmět a grab. A dělej, vytáhni to. Ten má sílu. Celou tu železnou bránu takhle vytáhne. To mě potržte. Geralte, to je zázrak, že žiješ. Měli jste mi říct o těch schodech. Lambert a Eskel je měli včera spravit. Nejsme žádní zedníci. To nevadí. Magistr se i s tím druhým mágem ukrývají ve věži. Tak už si to přiznejte, zaklínači. Chtějí vás okrást. Ale děvče, vždyť nemáme nic cenného. Snad jen trochu oceli, pár liščích kožešin. Já myslím laboratoř a ty to víš. Někdo touží po těch vašich slavných mutagenech. Nedělej předčasné závěry. Triss má možná pravdu. Musíme zjistit, co chtějí. Klid jedno po druhém. Neměli jsme se obracet zády k tomu mágovi, co vedl tu chiméru. Nemůžete těm banditům dovolit, aby vnikli do laboratoře. Máš pravdu jako vždycky, děvče. Geralte, s mági už si měl co dočinění dřív. Zjisti, co tenhle chce. Leo tě tam zavede. Máme to jen oblehnout, nebo... No, když přitom ty banditi přijdou o hlavu, nikdo pro ně plakat nebude. Však ty si poradíš, vlku. Jen nezapomeň, že je s tebou Leo. Spíš... Já to zvládnu. Zjistíme, Leo, co se tam děje a hned se vrátíme. Neboj se. Pro jistotu si vezmi tyhle lektvary. Teď vypij hrom a tady máš flaštovku, kdybys potřeboval léčení. Pak ti řeknu, jak fungují. Postaráme se, aby se tam nikdo jiný nedostal. Triss, děvče, zůstaň s námi. Savolu může ještě něco napadnout. Dobrá, tak tady jdeme zeptat se... Tak tohle to byl vážně hustý lak. Jako. Pojďme dovnitř. Opravdu modlit, aby... Co si dám sem? Učinky. Budu se modlit, aby už takovýhle lag nebyl, protože to dělají ty skurvený FPS a poseraný, vole. Fakt je... I když Bandicam je lepší na natáčení než... Lambert práce. Říká, že nikdy nebudu rychlý jako skutečný zaklínač, ale při dnešním výcviku jsem ho trefil. Ty jsi Lamberta porazil. Když přišla ta bouře, zrovna jsme se cvičili v boji. Lambert koukl stranou, já udělal piruetu a trefil jsem ho do břicha. Jenže mu to nic neudělalo a pak mi dal děsně na frak. Bude z tebe dobrý šermíř. Lambert mě pokaždé porazí, ale říká, že mám velké nadání. Bání. Můžeme nepřátelům... Budeš kvičet jako to prase. A já už chci konečně na ty znamenu, ty piče. Jdeme dál, ty skupinovi, to je nejradši, protože sekáte vole do všech. Jako psa, jako prašivýho čokla. Miliaturních zmrdů, takže pohoda. Už jsi mrtvej, jenom o tom ještě nevíš. Aha, aby si nebyl ty mrtvej, ty zmrdel. No. A
jde se, vole. Tyhle dveře. Tyhle schody vedou k laboratoři. No tak, tak pojďme. A další cutscénka. Doufám, že to nespadne, ale kdyby mi to spadlo. Dokáže energie z kruhu živlů zastavit zaklínače? Ha, bál ses, že je pobije Savola a na tebe už se nedostane. To tě tak polekalo, když si tu zahlídl toho zaklínače, bílého vlka? Dodal bych, že byl dlouho považován za mrtvého a je to známý zabiják. Moc rád bych ho vyzval. Leo, zpátky! Pokračuj, magistříčku. Nesmíme ztrácet čas. Získal jsem moc kruhu živlů, takže od nich už nám nic nehrozí. Do práce. Za 15 minut tu chci mít mutageny na teleportaci. Ti zaklínači už nás otravovat nebudou. Jsme odříznuti, musíme něco udělat. Ta magická bariéra vypadá pevně. Tohle chce Triss. Okrádají nás. Geralte, udělej nám cestu, použij znamení. Znamení? Art, já je neudělám od té doby, co jsem si zlomil prsty v rukavici. Sešli na ty sutiny, Art. Já si ale žádná znamení nepamatuju. Ke kruhu živlů to je velký zdroj moci. Musíš se pokusit ta znamení naučit. Tak pojďme. Jdeme ke kruhu živlů. Rozhodně zaklínač jedničku jsem hrál. Teď ti hraju tak po 12. Ano. Hej, bednička. Třeba v ní něco bude, ha. To se hodí, hele. Povedlo se? Myslím, že ano. Já věděl, že to bude fungovat. Zpátky nahoru, než Lambert zabije tu chiméru sám. A znamení, pravdě se naučil. A to vždycky znamení odhodličit a se mě překážek a odhazování nepřátel. No jasně. Ještě ho zvětším, vole. Jinak. Jo, to je vši. Já tady, to je znamení Artem, to je delegátskové, ale nepřátel. Náhodou tohle to je dost dobrý znamení. A udělám. Hop. A je to. Nemusím si lámat hlavu, já se projdu přes překážky, nebo ne, protože odstraním z cesty a je to. Ty vole. Co jste zjistili? Banditi prohledali laboratoř. Ten mák využil moc kruhu živlů a vytvořil magickou bariéru. Mor na vás! Jste jak děti! Proč si mi o tom kruhu neřekl dřív? Triss, dítě, nezdálo se mi to důležité. Ten mák se spojil s kruhem a vytvořil tak stabilní portál, přes který se dostane kamkoliv na kontinentě. A klidně vám může sebrat i vaše věci. Udělali jsme chybu, ale ty si tvrdila, že ten mák je neškodný. Říkala jsem, že ho neznám. Myslím, že teď musíme hlídat hlavně laboratoř. Nepanikař, Lanoncul. Víme, že by ses moc ráda dostala k našim zaklínačským tajemstvím. Jestli ten tupec nezmlkne, tak za sebe neručím. Dost, Lamberte, přestaň se navážet do Triss a dokaž, že se umíš chovat. Triss, jestli půjdeme do laboratoře, obklíčí nás. Známe taktiku. Neměli bychom se rozdělit. Geralt má pravdu. Musíme zabít tu chiméru a ochránit laboratoř. Musíme se rozdělit. Kdo půjde kam? Jdu dolů. Tu bariéru můžu prolomit jenom já. Vesemire. Já zůstanu tady a vyřídím tu chiméru a Savolu. A ty, Geralte, tvou pomoc můžeme potřebovat oba. Dustris.
Já taky. Eskel a Lambert zůstanou se mnou. Savola kouzlí, něco se děje. Země se otřásá, cítíš to? Už tu skoro jsou. Pozor! Rychle, chraňte laboratorium! Čeká nás perný boj. Vezmi si tenhle lektvar, říká se mu puštík. Obnovuje výdrž, což se v boji s mágy zvláště hodí. Tak pojďme. Milí přátelé, tak já to rychle pouznu, protože se jdu najíst a za chviličku jsem zpět. Tak jsem zpátky a pro vás, pro mě to byla 3/4 hodinka. Pro vás tak 2 vteřinky. Když jsem to tu vyčistil a zase tady jsem ty šmejdi. Fakt, to si člověk nevypadí. No, to nevadí, zabijem psa volu. Dál už ani krok, bělovlasí. Nebo vyvolám moc... Fuje. Je vyčerpaný po teleportaci, teď by nedokázal ani zapálit svíčku. Vyřídíme ho a přidáme se k tobě, než prolomíš tu bariéru. No. Podceňuješ svého protivníka. Energie mých lidí mi dodá novou sílu. Udeřila tvoje poslední hodinka. Salamandře nikdo odporovat nebude. Nikdo! Zvládneš to, věřím ti. Zvládneš to, věřím ti. Zvládneš to, věřím ti. Zvládneš to, věřím ti. Míří do laboratoře. Jak to víš? A co ty nestvůry nahoře? Chtěl jsem pomoct, ale nedostal jsem se přes ten podivný kruh. Hlavně, že Savola už žer hlínu. Musíme se dostat do laboratoře. To jo. Jdeme. Běž do laboratoře. Mezitím tady bude ležet ty Savola. Prohledávají laboratorium. Ten druhý mák je... Podcenila jsem ho. Rychle! Ano. To
ten mák na tebe určitě přivolal sračku, co? Že se držíš takhle za břicho, jestli ti chce srát. No jasně, prostě se jí chce srát, no. Na tom nic jiného nevidím asi. Má bohužel sračku. Já už si dovezím, mě to tady nebaví, vole. Furt tady nahánět, vole, po svým hradě, vole. Nějaký posraný, vole. Bandity salamandry, vole, a tady, vole, prohledávají moji laboratoř. No, nice, úplně krása, najdu mutageny, vole, ukradnu je pro... Tenhle skurvený, vole, má kuteče s mutagenama a... Tady. Máme, pro co jsme přišli. Posraný magistr zabijele a... Vyřiď to s těmi zaklínači. Prý, že zaklínači dokáží odrazit letící šíp. Uvidíme. Leo, stůj! Ne, Leo je mrtvý, teda umírá, ještě stojí na nohou. A? Věděl jsem, že jsou to keci. Aha. Já se šel mu do ucha, vole. Pak si to, vole, dej do držky, vole, uvidíš, jak to... Co se stalo? Ti to bude chutat, má zpřelámaná žebra, probodnutou plíci, umírá. Potřebuje lektvar Rafarda Bílého. Já bych byl na výklenče. Vydrž, Leo. Kde je? Byl tady. Nemůžu ho najít. Vesemire. Už je pozdě. Leo je mrtvý. No za to nemůžu já. Proč je divoký hon potrestá za to? Kurve, skurve. Jak se to stalo? No jasně. Chtěl napadnout magistra. Není to. Zaklínačům nastaly krušné časy. A něco mi říká, že se to ještě zhorší. Už je tam nahoře bezpečno. Relativně je tam ještě pár opozdilců, ale ty vyřídíme později. Vypadáš unaveně, měl bys se odpočinout. Já to tu hlídám. A postarám se i o tělo. Tak si dáme šlofíka. A nice, postavě, můžeme se rozdělit... Oh, yeah. Můžeme se tady rozdělit to. Ale co víc by mě zajímalo, je příprava elixíru, nice, to taky, vole, mapa, to už známe, vole, to je Temerie, lokace, krása, ne, počkej, Temerie, tož Temerie mám to tady, to je Vizima. Ne, tohle je Temerie, já nejsme v Temerie, já nechápu, co to je. No, tady když se také Vizima, zase dělá nějaký část, blablabla. No, tady je někde stará Vizima, tady je... No, tady je ostrov Černého rybáka, břeh, bahnice, pak tady pole, obrovský pole, prostě tady poslední nějaký čurák, prostě. Tady by mělo být někde hřbitov na Blatech, jo, nový hradiště, a tady by mělo být někde... Nice, tak já jsem zpět. Už jsem si odpočinul. A tady je vesemír. Mechy a trávy. Od toho zápachu jsem... Stavil se tu Eskel. Triss je pořád bezvědomý, ale je stabilizovaná. To je dobře. Opouštíme Kaer Morhen, vlku. Už nás tu nic nedrží. Rozumím. Jen se rozloučíme s Lém a počkáme, až se Triss probere. Banditi.
Ano, vyřídíme je, ale napřed musíme namíchat hojivý lektvar pro Triss. Ale musíš sehnat ingredience, tady už nic užitečného nezbylo. Jak mám ten lektvar namíchat? Lambert ti dá recept. Najdeš ho u krbu, stará se o naši statečnou čarodějku. Lambert, já myslel, že ji nesnáší. Myslím, že ho trochu tlačí svědomí. První, co Triss uslyší, až se konečně probudí, bude, tak se konečně probrala na Nuncul. Lambert je prostě takový. Tak se pustme do práce. Pak tě naučím, jak některé přísady získávat i z nestvůr. Najdeš mě v hlavním sále. Dobře. No, tak jdeme za Lambertem. A vlastně pokud bychom tady z toho z té laboratoře vlastně neodešli, tak on by taky neodešel určitě. On by tu prostě někde stál nebo chodil, nahoru by prostě nešel. On debil prostě, víš co. Nice. Tak teďka jdeme za tím Lambertem. Aby nám dal recept. Ne, ono vlastně nejdřív nám řekne, abychom se najeli všechny ty ingredience. Stojí tamhle, jako vždycky. Děje se něco? Musím namíchat lektvar pro Triss. Ve zbrojnici v prvním patře je láhev bílého racka. Ve večeřadle v prvním patře najdeš kalcium equum. Podívej se do truhly, vypadá jako bílé kameny. Najdi všechny opozdilce a skoncuj to s nimi. Schody nahoru jsou tam, za těmi dveřmi. Šel bych tam sám, ale Ranuncul leží v bezvědomí u ohně. Kde je kalcium equum? V truhlici ve večeřadle. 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 To je dobré. Kde je kalcium equum? V truhlici ve večeřadle. Musím ti něco říct. Co se stalo? Leo, ti banditi ho zabili. Ještě nebyl připraven. Je to škoda. Tohle jim jen tak neprojde. Pomstíme ho. Tak s Bohem. Základy alchymie, no jasně. Teďka tady se můžeme kouknout, co tu je, ale pivo, to si vemem. Sodíku, tohle si vemem. Tris, ale kuře, dvě stehínka padly. Schválně, jestli dokážu. Jo, dokážu hlasit. Starý regál si vemem ryby. A tady už bude jeden z těch zmrdů. Tu máš! Doraž ho! A je po něm pozmrdový, vole. Žádný ostatky, jo? Tak to dějte do piče. Budeš kvičet jako to prase. Ostatky, to je pokoj, tam nic zajímavého nebude. Něco si zkus a je po tobě. Tak
Budeš litovat, že ses kdy narodil. Aha, asi ty vole. Jenom jedny ostatky. Nevadí. No, to nevypadá nic moc, jako. Tady večeřadla, jako že se to večeřilo. Jakože se z kuchyně až do prvního patra nosili, vole. Nosilo prostě, vole, jídlo. Aha. Já si to chci ale přečíst, jako. Samozřejmě, co je zdal tvoru o označení jako chyméra, z něho přidává zapis do denníku v části bestiář. Koukneme se do denníčku. Máte inventář, denníček, tady. Hej, ty vole, my tady máme. Takže úkol, jo, tady je to vlastně denníček, jo. Jsou úkoly. No, jestli to přepnu, úvodní kapitola, Eskel, Lambert. Leo, ten už je mrtvej, magister, tajemný mák, Tris a Vesemir, místa, laboratorium, Kermoren, bestiář, chiméra, receptory, bílý hracek, hrom, puštík, vlaštovka, ingredience, atenogacium, equumilito, Mary. Rejstřík čarodějové, nice. Výuka, aktivní pauza, deník, energie, informace o sekvenci, interakce s postavami, inventář, kamera přes rameno, kruh živlů, mapa, meditace, používání předmětů, příprava elixíru, rozvoj postavy, sbírání předmětů, sekvence úkolů, styl boje rychlý styl boje silný a skupinový, uhýbání nepřátel, znamení a základy alchymie, účinky elixíru, nice, no to je všechno, to nás nějak vole to, prostě piča vole. Já, yeah, vědmáci. Anonym, to se psal. Zaklínači, nice. Aspoň, vole, jsme se poučili víc o sobě. Vezmeme si kudličku, kterou pak můžeme prodat. A tady je sakra, tu si taky můžeme vzít. Prodáme. Aspoň budeme mít orenky pak. Dobře, teďka si řeknu něco, co jsem chtěl říct. Teď jsem volal s mým kámošem Martinem. A říkal mi, ať tohleto video konečně vydám, že se nemá na co koukat. Takže Martine, tohle video je teda pro tebe, aby si, jako pro všechny, ale věnu ho tobě, aby si se teda měl na co koukat.
Hotovo. Už mám všechny ingredience a nahoře už je bezpečno. To je sice pěkné, ale k výrobě toho elixíru potřebuješ ještě dvě další věci. Dráp nějaké silné obludy a vlaštovičník. Vesemír ti poví, kde je hledat. A já ti teď prozradím recept. No, nice. Prozradím ti recept a mám recept, ale... Promiň se, Isas. Potřebujem poslouch. Co slovo alkohol? Čím kvalitnější, tím čistší bude i lektvar. Vím, že jsi tu jako doma. Vždycky dávám přednost zbrojnici před laboratoří. Ano. I když vesemír zase nedá dopustit na lektvary, a taky je v nich nejlepší. Ne, já snažil se mi předat všechno, co se v mládí naučil. Jenže mě prostě nebaví babrat se s těmi všemi prášky, houbami a podobnými svinstvy. Nemohla ti s tou Leovou mutací pomoct Triss? V její laboratoři jsme nikdy nebyli a poslední mutace proběhla už před lety. Vesemír ti to vysvětlí líp. Myslíš, že by Triss nepoužila magii, aby se dostala do laboratoře? Váží si našich tajemství a já jí věřím. Tak proč se v laboratoři neukázala? Triss by naše tajemství ze všeho nejradši využila k léčení lidí a tak. Jenže to není tak jednoduché. Už jsi slyšel o gnomovi jménem Alfred Nabel? Vždyť jsem ztratil paměť. Po letech úsilovného zkoumání objevil úžasnou substanci. Těšil se, jak ulehčí horníkům práci ve štolách a kamenolomech. Jenže nepředpokládal, k jakým dalším věcem ten jeho vynález poslouží. Jiní si totiž brzy uvědomili, že tahle substance snadno zboří i nejsilnější hradní zdi. A co se s Alfredovým vynálezem stalo? Spáchal sebevraždu a svou laboratoř vyhodil do povětří. Aha. Viděl jsi tu magickou bouři? Ano. Těsně předtím tu přeletělo velké hejno lelků. Celé stovky. Ale jinak nic zvláštního. Obvykle jich však bývá méně a taky křičí méně zoufale. Když se přihnala bouře, měl jsem zrovna namířeno ke Kaer Morhen. Pověz mi něco o zkouškách. Celý proces má tři fáze. První z nich je volba. Leo už ji dokončil. Díky tvrdému tréninku a dietě. Počítám, že ta dieta obnáší víc než jen baštění salátu. Zvláštní houby, lišejníky a byliny, které se pěstují v laboratoři. A k tomu tvrdý výcvik, aby svaly byly silné a trávicí ústrojí odolné. A tou první etapou prošli všichni? Bohužel ne. Často selhávají játra a srdce, občas i mysl, a to znamená výbuchy hněvu a trudnomyslnost. Chápu. A jaká je druhá část? Zkouška trav. Před napadením byly v laboratoři lahvičky, alchymistické kahany, formule, byliny a trávy. Viděl jsi někdy tu zkoušku na vlastní oči? Jen naši vlastní. Když ti zbělely vlasy, málem jsem se z toho zbláznil. Trávy ovlivňují nervový systém a vylepšují tak reakce a reflexy. Tuhle zkoušku přežijí pouze 4 z 10. Nice. To je celkem drsné. A ta třetí etapa? To přežil, zahrnuje změny jako mutaci očí, morku kostí, hormonů. Ale pak vidíme ve tmě, uzdravujeme se mnohem rychleji než ostatní a jsme odolnější vůči jedům. A nic dalšího. A taky sterilitu, jsme neplodní. Ty změny jsou nezvratné. Naprosto. Nechtěl bych. Ne, vážně, nechtěl bych, ty vole. Ale teď jdu zatím konečně za tím Vesemirem, lebo... Lebo já tady sedíš, ty čuráku jeden. Takže... Ach, bylo to těžké. Nahoře jsem našel pár lotrů, ale... Chápu, že už s nimi nebude žádný problém. Bohužel Lambert k sobě pustil tu chiméru. Dobře, že si šel s Triss a vyřídili jste toho mága. Pár věcí zachránila, ale to nejdůležitější bohužel zmizelo. Naše krásná čarodějka měla pravdu. Vezmi si tuhle zbroj a meč. Schovával jsem ti je. Nice, máme zbroj a meč. Lambert mi dal repce, jsou tu ještě nějaký zaklínači. Můžu se tě na něco...
Jsou tu ještě jiní zaklínači. Kdysi existovaly ještě dvě zaklínačské školy, ale už jsem o nich velmi dlouho neslyšel. Už se setkal se všemi zaklínači, které znám. Až na Berengara. Znám ho. Pochybuji. Vždycky to byl samotář, který šel vlastní cestou. Berengara tu vlastně neznal nikdo. Vzpomínám si, že Skermoren pravidelně utíkal, ale vždycky se nakonec vrátil. Po zkoušce trav přijal svůj osud a začal cvičit doopravdy. Proč to není? Netuším, už nějakou dobu se neozval. Můžu se tě na něco zeptat? Samozřejmě. Kdo byl Leo? Jeden ze stovek sirotků z války s Nilfgaardem. Přijal jsem ho do učení už před 6 lety. Je mi líto. Ale my získáme svá tajemství zpět. Ale a pomstíme. Pochytáme ty lumpy, i kdyby utekli až na konec světa. Můžu se tě na něco zeptat? Samozřejmě. Už jste někdy Kaer Morhen bránili? Už tu žila spousta zaklínačů. Cvičili tu chlapce a připravovali je na zkoušky. Tajemství mutace znají jen oni. Občas tu pobývali i lidé, které běžná společnost nějak odvrhovala. Před bitvou přebývalo v Kaer Morhen 23 zaklínačů a 40 žáků. Což bylo žalostně málo na ty davy fanatiků, které je napadly. Nikdy jsem se nedozvěděl, kde se tu vzali. Prý to byla reakce na nějaký nečekaný výbuch. A nebo se prostě jen naplnila míra nenávisti k zaklínačům. Ale pravdou je, že někdo ty davy vyprovokoval. Obvinění proti nim byla napsána na spoustě listin, které pak zvlášť určení lidé předčítali lidem. A pravdou je také to, že ti fanatici by se bez pomoci čarodějů naší pevnosti nikdy nezmocnili, i když jich bylo mnohem víc než nás. Neušetřili ani ty nejmladší. Přežil jsem pouze já. Jen se tu porozhlédni, vlku. Zůstali už jen kostry. Možná tu někde najdeš i některý z těch jejich pamfletů. Zapamatuj si ho jako varování, jakého zla jsou lidé schopni. Můžu se tě na něco zeptat? Samozřejmě. Máš ponětí, kdo za tím útokem stál? Ne, ale vzhledem k tomu mágovi to nemohli být jen tak obyčejní banditi. U mrtvých jsme našli znamení Salamantra. Cítím, že se blíží krušné časy. Aha, no tak. Lambert mi dal recept. Musíš mít bílého racka a calcium equum. A co dál? Budeš potřebovat vlaštovičník. Naštěstí ho tu trochu mám. A taky drápné stvůry. Například chiméry. Ukážu ti, jak stáhnout nestvůru. Vezmeš ostrý nůž a celé tělo po délce rozřízneš. Stáhni tu chiméru na horním nádvoří a pak si odpočiň u ohně při vaření lektvaru. Dobře. Teď nice. No, Geraltovi to teďka už sluší. Panečku, ty vole, no. To už je jiný superhrdina, vole. To je jiná liga, vole. Ale mohl by si trošku přichvátnout, ale já tě chci mít na Nebo počkat, já nevím, jestli... Jsem levák, ale nevím... Takhle... Já nevím, ty vole. Já nevím, jestli se mu chci koukat přes... pravý rabedo, nebo přes levý. Já to mám asi takhle, vole. Takhle ho spíš víc cítím na levé ruce, takhle ho víc cítím na pravé ruce, takže... Ach, chiméra. Ty vole. Chudák. Fuck. To je ale hnusná, vole. Geralt, vole. Geralt jí omrdává, vole. Oh yeah. Ale jsi v ní, ty kreténe, yeah. Geralte, nemrdejí do piči. Radši stáhni z kůže. Oko chiméry, nice. A pořád chiméry.
Jo, vlastně kotlík. A tady zvonek. A tady další kotlík. No a to jí vlastně tím pádem zabilo. Tohle a tohle. Krása, ale já mám teďka všechno. A jdu zpátky do pevnosti. Lebo to bude nejlepší, co udělám. Takže vstup do tvrze, ano. Vstoupíme do tvrze. A jdeme připravit lektvar. Protvis. To se mi tu nelíbí. Odsunu. Zaklínač Jiří. Zaklínač Jiří. Vypadá to, že zaklínačům jde lépe máchání mečem než štětcem. Ano, ano. Ty taky neumíš malovat, vole. Geralt, tady ještě neumí. Kde? Nahoře. Lambert je v knihovně a Eske. Už mám všechny přísad. Dobře. Nice, a teď to na chviličku stopnu. Ne, teda pauznu to, pane, abych si nemůžu... Jak to? Kurva. Svině. No, já zkusím zapnout ten cheat engine. Nebo ještě ne. Já nevím. Radši ještě ne. Elixir Protris, no nice, mám Elixir Protris. A... počkám do rána. Krása, odnesu tresto, zašukáme si. A pardon, to udělal bych překvapku. Já to teďka tady... tady jako uložil a teď jdu za Tris dát jí elixírek. Ano, jsme v Trysíně komnatě, toto má tady takový krásný, krásně barevný, vememe jí vole tady to, okrademe jí víš co, úplně pohoda, na pohodu nejvíc, tak komoda, ukrademe jí víno, abychom se pak mohli ožrat, tak dobytek, i když je do vína se nevožereme, a jdeme já se moc neslyším, když mluví, protože nevím proč. Tak to máš, Trisu, zdrav se. Díky, Geralte. Doufám, že ten lektvar pomůže. To je strašné. Zdálo se mi, že je se mnou Lambert. Říkal, neumírej mi tu, Ranuncul, a jsi namyšlená čarodějka, která všecko ví nejlíp. Moc ráda tě vidím. Proč se směješ? Jsem rád, že už je ti líp. Vím, měli bychom vyrazit, ale mám pocit, že už se nevrátíme. Nezůstaneš se mnou ještě chvíli? Dobře, já se tu ještě porozhlédnu. Já se tu ještě chvilku porozhlédnu. Jsem ráda, že jsi zpátky. Sotva jsem tě zahlédla, všecko, co jsem k tobě cítila a nikdy jsem to nedala najevo, no, se jasně, zase vrátilo. Prostě, a je to ještě silnější než dřív. Odpusť, Tris. Tak, ale ještě nemůžu mluvit o minulosti. Samozřejmě, na tebe nechci naléhat. Jen mám pocit, že... pozor,
Už se chovám jako nedospělá holka. Teď máme jiné starosti. Vesemír mi řekl, co se stalo. Myslela jsem, že jste všichni zmizeli. Promiň mi to. Když všichni děláme chybu, pojď. Jsme zpátky, tak nic nebude, ale když bočku to... Ty za to nemůžeš, pomohla s nám. Nemáš se zač omlouvat. To, co jsem cítil, když jsem zjistil, že si naživu se dá těžko s něčím srovnávat. Oh. Snad jen s tím, co cítím, když se na tebe podívám. Strašně se mi stýskalo. Pojď, vyzkoušíme, co dokážem. Ani ta nejlepší postel v Kaer Morhen nás neudrží. Bude šuk. Ale docela mě staré, že to tam není prostě... Vidět, že je tam prostě vidět jenom tohleto a tady sbíráte takovýhle kartičky sexuální, ale tady to je pěkná. S tou krásně modrou oblohou a s kočičkou. Bylo to skvělé, Geralte. Jako vždycky. Jako vždycky. Píču, kdyby si já mohl šukat, vole, tak... Bohužel ne. Jak skončil ten boj? Vlámali se do laboratoře, zabili Lea, ukradli nám mutageny a utekli. Chudák Vesemír. Dalšího, kterého vychovával, zahynul. Odložili jsme pohřeb, dokud se neprobereš. Děkuju. Ale ztráta těch mutagenů může znamenat katastrofu. Nesmíme ztrácet čas. Nebo chceš ještě něco vědět? Ano. Můžeš mi trochu popsat toho čaroděje, co se vloupal do laboratoře? Je velice mocný a úplně ovládl energii, kterou odčerpal z kruhu. Možná to bude druhý Vilgefortz. Kdo? Vilgefortz. Ale to je jedno. Teď bych tě ráda něco naučila. Můžeme už jít? Ne. Můžeš mi vrátit paměť? Nevím, musela bych tě prohlédnout. Nice. Je tu jistá šance, že se ti paměť vrátí sama. Jak velká je ta šance? Těžko říct. Bylo by to mnohem lehčí, kdybych věděla, co tě o tu paměť připravilo. No, teď už není čas. Vlastně... Můžeme už jít? Hrednice vlastně se Geraltovi paměť nevrátí. Vlastně a ve dvojice vlastně, když je ve Flotsamu, tak taky ne. A až ve Vergenu se mu vrátí ve dvojice. Jakoby někdy za půlkou hry ve dvojice se mu vrátí paměť. Jaké bude mít ta krádež následky? Pozor. Většina čarodějů i vládců by za trochu mutagenu jistě zaprodala i své nenasytné a mocichtivé duše. Jenže něco takového může používat pouze čaroděj, který mystická umění ovládá na nejvyšší úrovni a takových moc není. A co bohatí kupci? Knížata? Králové? Možné je všechno, ale takovéhle spekulace nejsou k ničemu, jenom ztrácíme čas. Pravda. Můžeme už jít? Ne, nemůžeme. Tak, dámy a pánové, tady když teďka zmáčknu, ano, nesmíme jí nechat Vesemíra čekat, tak se spustí automatická cutscénka a přepne nás to do první kapitoly, z úvodní do první kapitoly. Jenže první kapitolu už chce být jakoby part 2 a to bude asi rozdělené na dvě části, první kapitola. Uvidím, jak mi to vyjde, jako tuhle úvodní kapitolu a závěrečnou kapitolu pak chci natočit úplně celou. Jo, jakoby do jednoho partu. Teda samozřejmě jako rozdělit jako úvodní kapitola jeden part a poslední kapitola další part, jo. Ale prostě jako celek to chci prostě dát do partu. A vlastně ty kapitoly jsou třeba druhá kapitola, vlastně v té chámy čtvrti, tak ta bude asi... nejdelší. První kapitola, ta vyjde tak na tu... No... Ale ta první kapitola bude nejdelší, protože tam vlastně budete s Kokstina vlastně pátr po... té věži a takhle. No... A v různý ty úkoly, vedlejší úkoly, je toho moc. Já myslím, že to tak na ty dva... Jako ta první kapitola vyjde na ty dva, ale ta... druhá kapitola vyjde na ty 3 až 4 párty určitě. No a pak třetí kapitola, to je o něco menší, tak na ty 3 párty, no a...
čtvrtá kapitola, to je v Bahnicích, to je tak na ty dva. No a pátá kapitola tak na ty tři, no. No a poslední tak na tu jednu. No ale když to dám, tak se mi spustí jako vykacenka, pokračuju. Ale tady dám ještě nevím. Ještě musím něco zařídit. Vrátím se, až budu připravený. Takže dámy pánové, já to tady teda utnu. Všechno už jsem udělal. Ano, tohle to si seřadím. Hej, nová úroveň, krása. Ale to já bych musel zase jít dolů, já to udělám mimo scénku, že půjdu dolů, tam si rozdělím to. Udělám si to, abych měl prostě načítováno, protože já jsem už říkal vlastně hnedka na začátku, že chci hrát s cheat enginem. Jako nebudu s ním hrát, ale prostě si to načítuju mimo hru. A pak vlastně budu hrát jakoby s tím načítováním, že budu mít třeba úplně max prostě na nejvýš level prostě, jo, třeba level 100. Bude mít Geralt, jo, že budu mít třeba 10 000 orénů, abych měl plno peněz, abychom mohli nakupovat, abychom nemuseli zbytečně ztrácet čas s tím, že budeme hrát pěstní souboje a poker a takovýhle další. Samozřejmě, že si to zahrajeme, ale takhle bychom to museli to a museli bychom prostě vydělat to. No a pak si načítuju prostě ty schopnosti, co jsou prostě tady, abych je měl, abych prostě nebyl to, jo, aby to bylo jednodušší, prostě abych proklou s tou hrou jak horký nůž máslem. No. Jinak tady už teda všechno Bringerovo tajemství, kromě Nikolaného Skarmona je to ještě jeden takový, než Bringer drží se od bratrstva dá. A v době přepadení nebo na hradě, co tedy dělal, co je vůbec za čest, se s ním někdy potkám, rozhodně se ho na to zeptám, bez se mi zmínit. Vlastně, Abraha Kermanen, zrušit. No, to už děláme potom. Já. Nějaký pár alchymie, toto. A vždycky tak trošku prodlužuju. Jo, recept, kočka, to pomůže, abychom viděli ve tmě, prostě. No nic, dámy a pánové, takže já to pro dnešek utnu. Udělám si to, co jsem říkal s tím cheat enginem. A v příštím partu se na vás těším. Pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, koment. A těšte se na další video. Ahoj.